After 3. Tajemství. Mladá autorka Anna Tolt vydala třetí knihu z úspěšné série After, která se stala literárním fenoménem všech dob a dočkala se více než miliardy přečtení online. Tessa a Hardin jeden bez druhého nedokážou existovat a zároveň nejsou schopni žít spolu. Poté, co Tessa potkala po celých 9 letech svého otce, všechno se v ní svíjí a ona přehodnocuje své dosavadní vztahy blízkým. Přestože Richard pije a stal se z něj bezdomovec, snaží se ho Tessa pochopit a lépe poznat. Ukazuje se však, že pití není jeho největší problém. Tessa se rozhodne využít příležitosti a splnit si tak sen, který sobě už dlouho hýčká. Sen o novém životě v Seattlu. Jak má ale sdělit Hardinovi i svoje rozhodnutí, když předem ví, že s ním nebude souhlasit? Příběh plný napínavých chvil pro české čtenáře připravilo nakladatelství Euromedia.